Že co? Se toho větru mění. Krása. Ty hlavně pozor na ty motýle. By se líbilo babiše, jít? Pozor, motýle. Nezdej! Nebojej. Kapříci. Počkej, ho chytím. Letíme, frajo, letíme. Bože. Je jako, že se krmí, ne? Už tamhle do toho strčit, kde bolí zlatí. Bacha, krytnečke. A ty kam jdeš? Ty kam jdeš? Kde já jdu? Nedávaj tam ten krytneč. Bacha. Na startu, ne? Jako, že já rysně asi. Jde po mně, jo. Jsi krásná. Všecko vidím zatím. No ty vypadaj zatím. Jakože černáska. Nějakýho růžovíně. Ani se nehnu zleti. Opuštění letový zóny. Tady ten pes s náma.